1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Edice zvířátek. Místo 5 bude prase. 1, 2, 3, 4, prase. 6, 7, 8, 9. 10. Místo jedničky je mňau. Místo jedničky mňau, jo? Mňau. 2, 3, 4, prase. 6, 7, 8, 9. 10. A místo 3 bude kuň. Mňau, 2, kůň, 4, prase. 6, 7, 8, 9. 10. Zatím dobrý. Místo 10 je dinosaurus. Místo 10, ok. Mňau, 2, kuň, 4, prase, 6, 7, 8, 9. dinosaurus. Ok. A místo 6 bude Ne. chro. Jak můžeš? Mňau, 2, kůň, 4, prase. chro, 7, 8, 9. dinosaurus. Aha. Dobrý. 9. Místo 2 je koza. Mňau, Koza. kůň, 4, prase, chro, 7, 8, 9. dinosaurus. A ta koza? To byla už ne. A co je koza? 2, ne. A jo, takže jo, dobrý, ty jsi to řekl. Tak dobrý, teď jsem to se smát já. Takže teď já říkám, že jo. Teď jsem na teď úplně smát podle mě, takže to bude teď hodně těžký. Místo 9 bude hav. Mňau, Koza. kůň, 4, prase. chro, 7. 8. Co jsi řekl? No? 9. Ne, špatně. Ale přemýšlím teď, co jsem řekl. Hav, Jo, ne. hav, no. A dinosaurus, takže jsem vyhrál. Já jsem vyhrál, nice. Vyhrátkou edici.